Ahoj, tady je spgameplay.cz, neboli Pepa, vítám vás u hry Vampyr. Tak, minule se skončili tyto skrýši. Já jenom tady narychlo kouknu, co všechno máme. Máme toho celkem dost, máme tady teda i tu použitou sekeru, a máme tady použitý obušek. Můžeme si vylepšit tu luparu. 528. No, zatím to necháme takhle. Já nic vylepšovat zatím nebudu. Jdeme teda po tom našem úžasném boss fightu, co jsme tady měli v minulý díl. Tak tady jdeme do té nemocnice a pokud se dobře vybavuju, tak tady bychom měli mít něco z příběhu. Něco, co by nás mohlo zajímat. Pokud já dobře vzpomínám, pokud ne, tak to bude trošku dál, ale už i tak, že jo, byl konec videa a já jsem to musel ukončit, už bylo dlouhý. No nic, jdem do nemocnice. Jo, tak je to až dál, no. No nic. Tím pádem pro vás to znamená, že jsem vás nabejtil, no. Můžeme tak říct. Potřebuji najít Telmu. Telma. Tady je. Good evening, Miss Howcroft. How are you tonight? I need blood, Doctor. Warm, rich, vibrant blood. Jo. Mohl bych jít, co, ale ej by cucat. I have made inquiries about the men who were tracking you, Miss Howcroft. I did not expect a mortal to have this sort of courage. Speak, Doctor. Why are they hunting me down? No, co jí říct? Bylo to nedorozumění, nebo nikdo vás nehledá. Jako my už jsme o ní veškeré informace zjistili, takže jako já ani tohle otázkou, ani tohle druhou otázkou, nebo odpovědí teda, ani tohle odpovědí, ani toto odpovědí nic neskazím. Řekneme jí, že to bylo nedorozumění. It was a misunderstanding. These hunters were in fact looking for a very different creature, but they mistakenly put their sights on you. I knew it. I have become undone. Those hunters have discovered me, but they don't know what I'm capable of. If you'll accept some advice from a petty mortal, I think you should assume a low profile and just quietly disappear into the shadows. You are right. And you have served me well, mortal. Take this as a reward for your time. Perhaps I will allow you to drink deep of my blood. One day. Thank you. I'll keep that proposition in mind. Já bych ale teoreticky teď mohl normálně prostě jako... Teď, když už ji nikdo nehledá a splnil jsem ten úkol, tak se o něj bude zajímat tam ten idiot, co je vzadu. Tím pádem... No, uvidíme, co se stane s tou Doroty. Protože oni podle mě bude asi to zjistí, asi že byla vysátá. To si myslím já teda. Že to zjistí, že byla vysátá a budou se pídit, kdo to byl, že jo. Lady! I would ask you to avert your eyes, sir. Or did you not know it was rude to stare? I knew it. Speak up, Dr. Reed. I like a man who speaks his mind. You killed him. He trusted you. And you killed him. Spare me your sarcasm, Jonathan. You are but newly born in this world. We are vampires. We live by leeching the blood from weaker prey. We are Darwin's next chapter. His cynical and perhaps ultimate expression. The situation is somewhat awkward nonetheless. I have not been observed sustaining myself for many decades. I have to say I'm a trifle embarrassed. Anyway,
I have concluded my inquiries concerning your blackmailer. I see. Please excuse my agitated state. Under normal circumstances, I wouldn't let anyone see me in this condition. The case is closed. Permanently. You will not be bothered anymore by the woman. And who was this woman? If you must know, she worked under my employ as Nurse Crane. But I'll wager that's not what will be written on her gravestone. You killed her. Is that what you consider discretion and diplomacy, Dr. Reed? I did what I thought was best, and acted accordingly. You will learn that trust is a rare and precious commodity in the Immortals world, my young doctor. And your actions have not induced me to offer you my support. Cože? Stejně bys jí zabila, podle mě. Jako jasně. Nebylo to ode mě jako nic moc dobrý. Ale já vám lidi něco řeknu, jo. Já jsem to, když jsem to hrál, tak já jsem došel do téhle části, kde jsem měl možnost tu Doroty, že jo. Já jsem ji omávnil. No a potom jsem asi po pár dnech zjistil, že se z ní stal skal. No tak jako... A neměl jsem z toho nic, že jo. Ty zkušenosti jsem prostě neměl. Takže to je takhle, no, kdybyste to chtěli vědět. Teď je otázka, co by se stalo, kdybych jí ušetřil. Jestli by tam dál pracovala nebo ne. Ale potom by zase stejně taky by byla nasraná. Tady ta lady by byla nasraná, že jsem jí neonámil. Ježiš, já to nemůžu vyslovit. Tím pádem by furt ta Dorothy věděla, že jo, o tomhle, téhle účasti, že jo. No. A já si ale myslím, že jsem se rozhodnul správně. No nic, jdem se teda zeptat na lady na ty otázky. Já jsem se diplomaticky postaral o Dorothy a vyděrače. Why does Dr. Swansea allow you to feed on the patients of the hospital? Dr. Swansea is a good and compassionate man. He is trying to find a solution for our... hunger. Until that happens, he is clever enough to understand that I only feed upon the dying. What do you know about this Brotherhood of St. Paul's Stole? The Brotherhood is well known amongst London vampire society. As long as our kind is discreet, and as long as they do not interfere, we have come to a mutual understanding. And no one suspected you of the murders? As you well know, suspicion has recently fallen on me of killing for pleasure. But you have my word, Jonathan. I take no pleasure in taking a life. I know this is beyond the pale, but may I inquire your age? Really? And I thought you were gentlemen. If you must know, I'm 27. I've been 27 for a long time now, and 27 I shall remain. Very well. But I believe there is more to this than you are saying. A lady has to have some secrets. And who bestowed upon you this eternal youth? My maker. He left this isle a long time ago. Why did you save me in the canning factory? I could hardly stand by and watch such a promising young blood as yourself be torn to shreds by some gutter scowl. William Bishop wasn't the vampire that created me then? No, Jonathan. Whatever their strength and demeanor, Scowls are the progeny of careless vampires. It cannot be the other way round. What type of vampire is a Scowl? Not a true vampire. The deformed offspring of lesser vampires. It is a shame these creatures run wild, slaves to their baser instincts. Are there many vampires here in London? Immortals are of a rare breed, and we often tend to hide. But you may occasionally meet some of us at night. Do you know any of them? Have you an idea of the identity of the vampire who attacked me? You mean your maker? No, Jonathan, I have no clue. But I fear he or she is as careless as cruel. To let you discover your new condition by yourself. What do you mean?
Every now and then, you may discover an immortal in the deep of the night. But we are a rare and reclusive breed. Our progeny is almost never accidental. Aha. Takže ten, co nás stvořil, co nám dal tu moc, tak si nás vybral úmyslně. No jako furt ten příběh jako takovej pro nás jako Jonathana furt neví, proč byl teda vybrán, že jo? Což nevíme ani my. A ani ona to neví. Akorát jenom říká, že je to hodně nezodpovědný. To je zatím to, jaký z toho mám jako dojmy, jako. Takže v tom je ještě něco, takže v tom ještě hraje něco víc, než jenom, že jsme jenom upír. Will they all be as affable as you, my lady? I do not see why not. But remember, even the shark smiles before he bites. That sounds like a lesson from experience. Vampire politics are as intricate and sometimes tedious as a game of chess in a gentleman's club. I've learned from experience it is best to decline to play. I've been away from London and England for 3 years. This isn't the city I remember. Things have gone from bad to worse here, Jonathan. I've lived in this city for a long time, and I've never seen it like this. The Spanish flu has hit London that bad. Yes, but it's not just that. I've heard things. Things I've not heard for a very, very long time. There are whispers in the shadows. Something far worse than the Spanish flu is here in the city. What is it you fear? Fear has long since flown this form. But there is something malevolent circling us. I feel fear is merely waiting in the wings. When I awoke, changed, I was chased and attacked by vampire hunters. Prepared and well-trained. Though I can't be certain, more than likely it was the once glorious Guard of Priwen. Once glorious, but still dangerous. They have seen better days, but all fanatics are dangerous. You would be wise to stay clear. They are sworn to destroy our kind. You make them sound like some sort of cult. More a society. And like all the best ones, a secret society. I thought them almost gone, but it seems they have been recruiting. No, jestli stále verbují, tak by mě začít verbovat trošku rychleji, protože vražím na potkání teda jako no. Zatím jsem se s nima setkal a vždycky každý zahynul. No, uvidíme, jestli to zvládnou uverbovat, no. A vampire? Is that what I am? What we are? Such a crude word, defined by penny dreadfuls and drunken hacks. No. You are now an Ekon, and that you shall remain. Are you an Ekon too? Yes, I am. We are the closest thing to what man refers to as vampires. Forget what you think you know about us. So we are Ekons. How can I identify us amongst other vampires? How to put it? All Ekon are vampires. But all vampires are not Ekon. We are but a branch of the immortal tree. I've been hearing a voice talking in my head. Is this some kind of insanity? It feels like the voice of the vampire that created me. Hush. Tell no one this. It would be unwise to talk of such things amongst British immortals. Speak no more of your maker. How could this cause offense? Only the powerful immortals can mentally call to their progeny. No vampire or hunter will sleep easy, knowing that an unidentified elder is stalking the streets of London. Excuse my forwardness, but are you my maker? Me? Goodness, no. Only a foolish immortal would create a progeny without taking precaution, and I'm no fool.
I don't understand. Why was I created and then left for dead? That is a question only the one who made you can answer. It's not normal practice. I doubt even if you find him, he will answer you, considering how cruelly he treated you. So me being a vampire could have been a mistake. I very much doubt it, Jonathan. Contrary to the legends, it is not as simple to make another vampire by just biting someone. Tak kdyby to tak mělo být, tak tady máme tak ty, tak ty ochránci, že jo, tak by všichni byli upíři potom. I'd like to avoid creating another vampire by mistake anyway. Tell me, how is it done? The process is dangerous. It could even kill your potential progeny. If you did decide to sire an offspring, they must drink of your blood, Jonathan. I bid you farewell, for now, my lady. I must quickly analyze the blood I took from Nurse Crane's patient. Tak. No. Tak to bychom měli teda. Jo, já jsem tady chtěl pokázat ještě s těma dvouma pitomcema, co? Ještě jsem tady chtěl pokecat s těma dvouma pitomcema, který jsem tady minule nechal. Ty by se měli nacházet tady. A nenacházej se tu. Tedy tak kde je najdu? Já hledám ty dva idioty. Mluvím přesně o těchto dvou. Newton Blight a Oswald Thatcher. Tady tyhle ty dva hledám a já je nemůžu najít. No, oni se tady možná objeví, až když se vyspím a bude jakoby další noc. Asi. No nic teda. Takže jsou tady dva mrtví za jednu noc teda. A to nějaký bůh ví jakýsi pán, který prostě ty lady no taky vysála a já jsem vysál tu Dorothy. Na to, že teda mi lady řekla, že to nebylo diplomatický. Ale já si reálně myslím, že to pro mě, jako pro můj postup tohle hrou je asi nejvíce ideální stav, jako. No. Samozřejmě to nemůžu asi úplně tvrdit, protože nevím, co by se stalo, kdybych ji fakt opravdu ušetřil. Já si teda reálně myslím, že by nakonec stejně umřela. A nebo by se to nějak vyvíjelo v příběhu, že by ji vydírala znovu, nebo by zjistili, že jsme upíři. Nevím. Nějak tak si to myslím, že by to potom asi dopadlo, ale... Nemůžu to takhle úplně tvrdit, protože to prostě nevím. It's locked. No nic. To byla taková příběhová vsuvka. Jdeme analyzovat tu krev. Tady je ta kytka, která potřebuje tu vodu, ale vodu nemáme. Máme krev. Slabé sérum výdrže. Vzorek ředěné krve rychlých běžců. Jo, takže já budu muset zabíjet ty skaly, jasně. No, máme toho celkem dost. Lék na bolesti hlavy. Máme ten lék, ale nemůžeme ho vyrobit. Takže si momentálně musíme co nejvíc šetřit. Chápu. To bychom mohli... Buď bych to mohl prodat, nebo bych to mohl tedy, koukám, jasně, bych to mohl recyklovat. A nebo bych to mohl prodávat. Jo. Razvan Vasily was infected by Spanish flu, but also has the highly unstable blood of the Scows. Is the London vampire epidemic transmitted through the flu? I should talk to Dr. Swansea about it. Kapitola 3. Rodinná historie. No, mohli bychom s ním asi pokecat. Jdem si pokecat s naším doktorkem. Uvidíme, co nám poví. Doktore! Evening, Edgar. Could I get your professional opinion? Please speak, but I have something important to tell you. This strain of flu, it's very different from the one I saw in Europe. It's downright peculiar. Really?
What makes you say that? I've just looked at the blood of one of our recently deceased. I see. Do you have anything more to go on? This disease spreads and looks like the Spanish flu, but its effects differ greatly. The London strain is different from the continental one. This is very interesting. Did you find something else? Chceme být k němu upřímný? Asi jo. Yes. Unlike the flu, the infected begin to show an increase in outwardly aggressive behavior. More than simple agitation. Once docile people become violent. You mean like rabies? Is there a chance we could create a vaccine, Jonathan, like Pasteur? By the stole, that would be smashing. There's a lot we're not seeing here. But it is spreading, and quickly. If we don't act, the whole city could be lost. But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here in front of us. A weapon of choice. What on earth do you mean? Why, you, my dear boy. With your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. Mohl bych z Londýna stvořit vlastní říši. To asi. Jako mohli bychom, že jo, ale... Je to příliš... Jako řekneme mu, že jsme o tom taky přemýšleli. I admit it did occur to me. Blood seems to be the common factor in all of this. I totally agree. We're in uncharted territory here. Maybe it's just wishful thinking, but imagine the possibilities. We'll discuss this more later. Thank you for your time. No, thank you, Jonathan. But as I said, I needed to talk to you. I have some rather bad news. Yes? I'm afraid it's your sister. My sister? She's to be buried this evening at Whitechapel Cemetery. Your mother published the obituary this morning. I see. I'm sorry, Jonathan. Please accept my condolences. Takže už se to projevilo. Tím, že jsme zabili naši sestru, tak naše matka teda uspořádala pohřeb. Takže my se musíme podívat na ten hřbitov. Jo. No jak jsem mluvil, no. Takže se na ten hřbitov tady nakonec podíváme. To znamená, že my přivedete ze hřbitova učedníka Samuela. To můžeme udělat, když tam pak půjdeme. Takže já si tady teďka takhle označím a... Teď je otázku lidi, budu chtít je teda nějak vyléčit, nebo je budu léčit až tehdy, když je budu chtít zabít. Protože oni se nějaký určitý... No, zotavování, no. Thomas Elwood, no to mě sere. Jsme mohli mít 1000. Když jako já reálně nevím, jako zatím momentálně bych řekl, že jsme dostatečně silní a tím, že jsme zabili Doroty, tak bych řekl, že jsme asi Whitechapel prostě odepsali na smrt, protože oni prostě budou asi furt nachcípaný a vlastně je musím i vyléčit, protože já pokud si zachovat aspoň nějakou stabilitu, když to pak bude kritický, tak oni vlastně by měli potom tam být ty agrese, měla by se ta situace celkově v té čtvrti velice rapidně zhoršovat. Takže já bych potřeboval, co je to teďka vážný, jo, nepřítel dokonce. Takže já nakonec budu muset třeba jít další noc, nebo až teďka vyspíme. Buď to může mít ještě teďka v tady tu noc jít na hřbitov, jenomže tam bude bitka. A... No, uvidíme.
Teoreticky bychom se tam mohli jít podívat a mohli bychom přivízt toho učedníka. Časově by nám to mohlo vyjít. Mohli bychom mít chrápat někdy příště. Máme jako fakt hromadu zkušeností, fakt hromadu. Máme nový rozhovor, jo? Počkat, tak to mi nějak uniklo. Tak proč jsem s ním nemohl kecat, jako? Na té mapě nám to ukazuje, že je tady nějaký nový rozhovor s ním. Tak to vyklop, co víš? I need to talk to you, Edgar. Please do so. Jo, takhle. Ježiši, sestra Krinová se nevrátí, a lovcích upírů. Nemocnici financuje upír. No, jdem se teda to zeptat ty otázky. So you manage a hospital financed by a vampire? Yes, Pembroke was founded by Lady Ashbury. She's also our largest donor. A convenient yet expensive way to have a fresh supply of blood on hand, day and night, don't you think? All vampires drink blood by nature. Me, I praise the lady's exemplary moral fibre. If I may inquire, how did you meet her? Well, Jonathan, she sought me out and offered me the position. It's been a very profitable partnership for both parties. Do you know anything about the vampire hunters in the East End? Without a doubt, it's the Guard of Prewen. Zealots to the last man. Where do they come from? Once they shared the Brotherhood's ideology on non-intervention, but they concluded vampires were a scourge. They're definitely well organized and equipped. They're extremely dangerous and not to be trifled with. To them, you're a feral beast, and I, your accomplice. No, sestra Kainová se nevrátí. Nevím, co na to mám říct, jako. Já nevím, jestli mu to vůbec chci říkat, jako reálně, protože ty vole, ten bude nasranej. No nic, jdem se tomu postavit, no. Nurse Crane will not be returning to Pembroke Hospital. Oh, really? Did something happen? She seems such a very capable woman. Je navždy pryč. Požádal jsem jí o rezignaci. To je taková dobrá odpověď. Jak to trošku říct. Vydíral Lady Ashburyovou. No... O tom vydírání moc mi nechci říct, že je navždy pryč. To taky nechci... Řeknu jí... No to jsou odpovědi, ty vole. Požádal jsem jí o rezignaci, když teď to řeknu, tak se mě bude ptát, ale proč, že jo? No vlastně tak tím bych vysvětlil, proč tady potom nebude, že jo? Ale nevysvětlím, že ji nikdo nemůže najít a taky to, že ji najdou mrtvou, že jo? A tak vlastně mohl bych asi říct, že vydíral Lady Ashburyovou. No, nevím, no. To jsou zase otázky, odpovědi teda. Mně se teda líbí obě ty odpovědi, no. Požádal jsem jí o rezignaci, když ti to řeknu. Když ti to řeknu... tak logicky, že jo, asi potom tady doktor pochopí, že jo, že už nepřijde do práce, ale nevysvětlí se... A když řeknu, že vydíral Lady Ashburyovou, tak řekneme, že si mi požádal o rezignaci. Perhaps too capable. Nurse Crane also ran an illicit dispensary in Whitechapel. I had to ask for her resignation. I see. Well, we'll just have to manage without her assistance. No, to dopadlo líp, než jsem myslel, no. We'll talk later. No, to dopadlo líp, než jsem myslel. Možná jsem to měl říct, i když ona vlastně Lady říkala to potom,
že o tom nechce mluvit, že jo, že by to chtěla utajit, že jo, proto nás požádala o naši diskrétnost. No, my jsme se o to postarali trošku jinak, než ona potřebovala, ale řekl bych, že ne až tak nejhůře. No nic, já nevím, jestli se mám jít vychrápat nebo ne. Když se vychrápu, tak, že jo, se projeví naše činy, které jsme provedli v noci a já se obávám toho, že díky tomu, že jsme zabili Doroty, tak já budu muset asi ještě neukončovat noc a jít aspoň je prostě tady udělat ty léky, dojít tam, vyléčit je, abychom aspoň měli ten zdravotní stav v té čtvrti nějakým způsobem v dobrým stavu. Nebo aspoň stabilním. A díky Doroty jsi super, díky tobě totiž mám hromadu zkušeností, které pak budu muset utratit. Migréna, to asi léky nemáme. No nic, já pro tentokrát to necháme bejt. V dalším díle se mrkneme na ten hřbitov, půjdeme tam zároveň splnit náš hlavní příběh, plus ten vedlejšák a možná ještě navštívíme Whitechapel a budeme vyléčit pár našich místních občanů. Takže jo. Takhle bych to dělal v příštím díle. V tomhletom díle jsme dostali dost příběhu a dost akce. Dost důležitých akcí. I důležitých dialogů a tak dále. No nic, já jsem teda rád, že jste dokoukali a jsem. Doufám, že se vám tady to video líbilo. A doufám, že se vám líbí tato hra, tato série. Začíná to být napínavější a napínavější. Takže jo. Ještě jednou vám teda poděkuji, že jste dokoukali sem. A nějaký další videa se znovu uvidíme. Mějte se hezky. Čus.